Dobrý den, vítám vás na dnešním podcastu. Jmenuji se Tomáš Vybálek, jsem předsedou spolku Modrá síť na mezigeneračním setkání na střední technické a gastronomické škole v Lansku. Mám tady Adélu a Vaška. Adélu, jak se líbilo dnešní setkání? Je super, že můžu pomoct takhle důchodcům porozumět té elektronice, ale je to docela náročné. Když já si koupím nový mobil a chci se s ním naučit pracovat, tak mi to zabere podstatně kratší dobu, než když se jim snažím vysvětlit, jak funguje ten jejich. Jo, takže ty vlastně máš takový digitální dar, přirozeně vlastně se v těch technologiích orientovat, nebojíš se? No, hlavně zkouším a zjišťuju, co si můžu dovolit, co ne. Oni se toho bojí. Bojí se, že to rozbijou. Já vím, že když tam něco naďukám, pak tam se někdo koupí. Rozumím. A vlastně máš takové podobné zkušenosti, nebo jak se učíš technologie? Mám to podobně, většinou zkouším pokus omyl, pokud už bych teda věděl, že je to složitější operace, nebo že bych to zařízení mohl nějak uškodit, tak si na tom najdu třeba na internetu nějaký návod dopředu, nebo si k tomu přečtu přímo ten návod, pokud k tomu nějaký. A ty dneska pomáhal třeba poprvé takhle seniorům, nebo pomáháš doma třeba jste dělali? Dnes to nebylo poprvé, tady to setkání máme na škole už po čtvrté, pokud se nemýlím, takže vlastně už vím, jak to probíhá. A samozřejmě doma rodina, rodiče. Jsem dneska pomáhala vlastně? Já jsem jim pomáhala, co se týká peněženky online, placení. Ukazovala jsem jim, jak můžou platit QR kódem. Pak jsem mi ukazovala počasí, základní věc, co potřebujou, s Googlem, jak tam máme to vyhledávání podle fotky. Jo, Google, to je pecka, no. To je skvělá aplikace s QR kódem. Měl tam několik aplikací nastavovat na QR kód, tak jsem mi ukázala, jak která funguje a řekla jsem jim, ať si nechají tu, která jim nejvíc vyhovuje. Mají spoustu otázek, ale na druhou stranu přišli k tomu, aby si je nechali zodpovědět a naučili se. Že vlastně i dost, že to placení těch jízdenek a ty fotografie, mapy jsem vysvětloval. Akorát jak jsme na začátku řekli, ty technologie nějaký růru jsou pro mě, že se ho budu. Moje vlastně prostě otázka je, jak máte tu důležitost toho, že vlastně těm seniorům takhle pomáháme. Ano. Protože nedávno jsem babičce ukazovala, jak může volat přes WhatsApp z té aplikace. A pak, když mi třeba jedeme na dovolenou do zahraničí, tak kdyby nám volala, tak jí to stojí hromadu peněz. Tak když nám volá přes tyhle aplikace, tak nejdřív to nestojí peníze, ale my si zároveň můžeme dát volání skenou a můžeme ukázat, jak to tam vypadá. Za mě je to skvělý, protože zvyšujeme mobilitu, bezpečí. To je perfektní, protože my jsme dneska instalovali vlastně i aplikaci Záchranka a třeba možná se to neuvědomujeme, ale díky tomu, že jste pomohli s tou instalací aplikace Záchranka, tak ty si můžeš se cítit bezpečně, můžou pomoct i nám, zachránit život a když nainstalujeme ten WhatsApp, tak vlastně můžou být tady ve svém domácím prostředí. Takže vlastně ta krátká vaše pomoc, 60 minut, nebo právě skrze vlastně to mezigenerační setkání, nebo to, že se tomu věnujete i jako vy jindy, mám obrovskou váhu a za to vám děkuju. No právě, že tu záchranku nedávno využila babička. Spadla z žebříku a právě z takhle přivolala záchranku. Ona za mnou přišla a jí na instant, ten jsem jí dávala do kupy. Takže vlastně ta tvoje pomoc opravdu má velkou váhu. Tak jo, mějte krásný den a těším se na další setkání. Ano.